Nacházíme v části ostrova Rodos, které si říká Ixia, a vidíte tady po levé straně velké, velkokapacitní hotely. Jedeme po Yalissos Avenue. Moře je tady hned vedle, pláž je hned vedle hotelu, kousíček. Tak, tady ještě další hotel. Ale jak vidíte a jak máme informace, prostě když se podíváte, tak hodně tady fouká, ať jedete, kde jedete. Je to nejsevernější výběžek ostrova Rodos. Tak a ještě se podíváme tady. Několik 4 a 5 hvězdičkových hotelů. Rodos Palace, 5 hvězdičkový hotel. A samozřejmě je tady spoustu kaváren, restaurací, půjčoven, aut a všechny další služby, které turista potřebuje. Z Ixii na Rodosu Zdeňka Kára.